Pro ty, co si mysleli, že tuto hru hrát už nebudu, tak se spletli. Kdo jsou zpět. A jdu hrát. Já jsem skončil, jo. Jo, já jsem tu díru prolezl. A můžu dívat se, omlouvám se za můj hlas. Protože nějak chraptím, no. Tak se na to odehráme. Já už mi spousta lidí psalo, kdy bude další díl, tak jsem si musel jít do toho zahrát si. Fuj. Ne, když by... Wow. To vede tady. Nikam? Wow. Tam mít. A ten se... Baterka. Ok, tu beru. Strašně se bojím, jsem to nehrál ty vadu asi 14 dní. Teď jsem úplně na všechno zapomněl. Já to nějak proskoumám ten terén. Co to bylo? Tady jsem přišel. Oh. Jde? Musím jít semka určitě. Já musím šetřit tu baterku. Tady jsou mrtvoly. Tady jsem vzal baterku, takže asi někam... Tady. Ne. Jo, ale okno. OK. Našel jsem to, co se divím, vždycky bloudím. A tam nechci jít. Ukládá, pravda. Nejde, vždycky mám takovou radost, když to nejde otevřít. To taky nepůjde. Oh! You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand. Jak jsem dostal nahoru teda? Tady nějaký kámoš. Čau, čau. Oh, co to bylo? Ne. Hop. To mi kdo je. Oh! Nejde. Oh. Měň baterku, dělej. Tam někdo je. No, už se bojím. Vyměň baterku, dělej. F-ko zmáčkni. Co je, co to bylo? R-ko, dělej. Pojď, jdeme dál. A ne, já chci tam. Sam. To je nějaká smažírna. Pračka. Oh, schovej se. Já se bojím, lidi, vás. Už jsem zase spocený, to není možné. Já od toho hru a se spočím. Jdeme dál. On se nepěl se toho zvuku. Ale já zkusím semka ještě, co tady je. Nějaký baterky. Dá se tu jít. Nedá, OK.
To jdeme tam. Super bojím tu hru. Nic tu není. Tady nic není? Tady vidím vůbec nic. Nevidím vůbec nic. Co to bylo? No jdeme tam, co se nám zbývá, že jo? Co děje? Fuj. To nepřeskočím. Že ne? Zkusíme to parkour. Hezké! Oh! Teď někdo učíkal. To bylo hnusný. Ukládám, abych to nejraději vypnul už. A ne, zkusíme ještě popojit někam. Lampa. Hru co strašně se třepe. To to nepůjde, ok. Baterky nám docházejí, ty blbý. To se nesil. No. Můžu někde projít, řekl. Někde. Asi sám, že? Já nemůžu vyměňovat furt tu baterku. Ale musím. Co to je? Klíč? Cože, už je... Co to bylo? Nějaký pojistky u nějaký šachty na prádelníku. To je ta šachta od prádelníku asi. Já chci klíč. Co to je? Oh. Proč jsem šel semka? Dokumenty? Ne. Co to je? To je hnusný. Jaký pomník. Co jsou ty svíčky? Oh yeah. Co to je? Co to je? Co tady děláš? Hadej, no není. Ty někoho ukřižovali. Pojistky. OK. Už mám pocit, že jindu za chvilku půjde. Kde jsem? Se bojím. Co jsem vůbec půl? Jde pryč. Paráda mi dáno. Jinam nešel von. To bylo fakt hnusný.
To je byla nějaká šipka, no. Počkej, to jsem byl, no. To je zinačí pomník. To mi neublíží, že ne? Dík. On jde za mnou, že jo? OK. Dělej. Oh, ten mi sundal pěkně. To se není pravda. No tak to je pěkně silná hra teda tohle sto. Vidíte, vás si uvědomím zase jednu věc, že hraju hardcore. Já jsem teprve tady. Mám si na 3 pojistky, no, pořádně 2. 2 jsem už měl. Já mám 5 baterek, hezky. Tak to, tak jdeme na to, ne? Musím mít semka. Hop. To je to pledo, to je jeden kamuflášník. To je někde byla ta pojistka. Kde je? Wow! Já si koukám, tady jsem krásný obraz. Nebo na krb. A chce. On mě neuvidí. Kde? Kde jsi, kamaráde, kde jsi? Já tě nevidím. Co je? Kam běží? Neboj se, tě neseberu, nebudu ti hasit ty svíčky, neboj se. Ani jednu ti nesfouknu. Podívej. Srabe. Bojíš se mě, viď? Srabe. Jdeme ven. Chtěl jsem to mohl taky zadělat, že jo? Oh, oh. Super. Je hnusnej a rychlej. Dělej, mě úplně zamrzel, jak jsem ho viděl. Říkej. Dáme, to dáme. Jsem frajer. OK, doprava, hop, hop. OK, tam teď jsem, hop, zavři. Semka, zavři. Tam teď. Ne, špatně se zavřel, ty blbe. A netřískej tak. Ty bude další prosil. Seber to! Oh. Dělej! Zavři to tu! Otevře práda. Se bojím. A nevím, jestli on nebo já se bojí víc. Vyměň si baterku zatím. Dobrý, neotevřel ty dveře. Tady je třetí, hezky. Baterka! Vyskoč tam. Co teď? Tam jsou dva.
jeden je pomalej, protože má sekáček a bojí se utíkat, že by se potom napíchnul. Ten druhý má kudlu. Nebo nějakou baseballovku. Co teď? A to musím asi odsunout, že jo? Či jinak cesta předpokládám nevede. Hel s ním. To je hnusné. Ach jo. Co se dá dělat? Co se dá dělat? Musíme tam jít. Oh! Ukaž, kde je pánem, chlapečku. Čau. Jmenuji se Krize 28. Vím, že máš hulou srst, ale já jsem rychlejší, chlape. Teď mi jdem raz po zádech. Brutálně. Oh, tam je další. Oh, co teď? Uhni. Kam jdu? Co je? Ty vado, on mi máchnul. Dělej, pojď. OK. Sorry. Tady doprava, pojď. Dělej, utíkáme mu, protože jsme rychlejší jak on. Tada tý, tydý, tydý, hej. Se schovám. To mi to okno, to mám jít. Vyměníme baterku. Možná Rkem. Už to nejde, dobrý. Smíli dělat se, zvládnu. Hraju hardcore, ale dám to. Co to bylo? Půjdu dolů. Jsem blázen. Já musím semka. Já nevím, kde to je zase. Tady je ten pradelník. Paráda. Je tam další. Neboj se toho. Tři. Otevři. Vezmi si klíč. Co je? On spadl. Spadl klíč. OK, teď si to uložil, že jo? Tak jo, milí diváci. Teď se nám to uložilo a já myslím, že je největší čas to ukončit. Proč je to začíná být napínavý? Klíč nám spadl někam dolů, což si předpokládám, že musím jít dolů po schodech a sebrat to z té šachty. Dáme si uložit a vy se těšte na další díl. Protože to bude, doufám, nějaký nářez. Teď jsou úplně spocené, musím jít vyždímat tyčko. A doufám, že jste si tento díl užili, pokud ano, hoďte like, budu strašně rád a těšte se na další díl, takže já se tam loučím a mějte se krásně, ahoj!